A já vám teďka povím o tom Štědrém dnu včerejším. Za chvíli, nejdřív si musím, kam já budu koukat. Chtěl povědět, že jsem rád, že jsem si vyzkoušel jiný Vánoce než v Praze, protože plískanice prostě ne, to kurva nejsou Vánoce, vole. Když není sníh a to, tak jsem říkal, když už není sníh, tak proč se brodit v bahně, vole. Takže jsem šel sem a zjistil jsem, že tady není vůbec žádná vánoční atmosféra. Tady je všude okolo. Slyšíte rolničky, pořád někdo zvonil včera, ty vole, jako jo, byl to pokus, ale to prostředí zkrátka není na tohleto, ty vole, jako dělaný. Nebo já nevím, mě to prostě nedává rozum. Všude, samý bábrlátka, Merry Christmas, jasně, zdravěj se lidi, ale nikdo to neřeší, nikdo prostě nemá vánoční atmosféru. A já jsem byl rád, protože jsem to pojal spíš jako Silvestra. A udělal jsem, nejdřív jsem šel na 4 večerní večeři o 7 chodech. Zjistil jsem teda, že dám jenom 3, protože ke každému chodu pivo, stejně místo dezertu už jsem si dával jenom pivo a měl jsem toho dost, pak jsem obrazil ještě asi 5 podniků, koupil jsem si 2 brka, zkrátka užil jsem si toto, jo, ale ne jako Vánoce, rozhodně jako byl jsem v pivní zahradě, na takovém jakoby útesu, na takovém molu, všechno dobrý, prostě i ten podnik, kde mě otravovala ta puchta, ale všechno to bylo dobrý. A i ten závěr, zjistil jsem jednu věc, že jak se počítají ovečky, ne, tak to už vím dávno, že to je vlastně meditační technika. Říká se tomu, hindové tomu říkají mantra čapa, ale když počítáš vlastně takovým systémem od 1 do 9, pak zase je to o tom se soustředit zkrátka, když se soustředíš na ovečky. A včera jsem přišel a říkám si, že jsem docela ještě ready na to, že jsem spálil 2 brka, vypil asi, a teďka kolik piv, tak jsem je začal počítat a probudil jsem se až v 8 ráno, ne? tak jsem asi mantra čapa, vole. No, zkrátka Vánoce dobrý. A je to o tom, já bych chtěl, aby je zažil i někdo, aby mi to potvrdil, protože ale nemám nikoho takového v okolí, takového, jako bych řekl, odvážného. Nechci si přisuzovat za odvážnost, ale jsem určitou měrou odvážnej. Prostě vystoupit z toho komfortu, toho zajetého koloritu těch Vánoc a zkusit něco jiného, prostě oslavit nějak jinak. A neříkám, že to je lepší, ale příští rok zkusím zase třeba něco jiného. Ale je dobrý zkrátka pro každýho asi něco jiného. Díky za pozornost. Tak já jsem na dnešní Štědrý večer zvolil trošku netradiční podnik. A je to proto, protože jsem si říkal, jasně, nemám zimu prostě, kampu, zasněžený věci, vole, kabát a procházet se mezi vločkama. I když vy tam budete mít nachcáno a to je jedno, bahno, takhle jsem to chtěl říct. Ale že jsem si i říkal někam, že zajdu zkrátka, vezmu smoking a zajdu do nějaký jiný restaurace. Ale pak si říkám, protože jsem tady sám teďka přes Vánoce, zkrátka nikdo se neurve přes Vánoce, i když je to škoda. A to zmíním v samostatném videu, protože chci napsat vlastně o Vánocích, jak to vlastně je, že jsem poprvé takhle na Vánoce sám a ještě 10 000 kilometrů prostě od domova. A je to strašně zábavný. A já to chci rozebrat víc, ale teďka chci spíš říct, proč nejsem v té restauraci, protože jsem si to nějak tak nacítil, jako jak mi bude. Vybíral jsem z nějakých restaurací a zjistil jsem, že bych se cítil jako Mr. Bean, ty vole, který šel do restaurace s 50 librama na tatarák a otvíral si svoje přáníčka, ne, to já fakt nechci. Takže a říkal jsem taky, do který restaurace, prostě jako kde to budu slavit. Doma? Jasně, doma už jsem si koupil brko a oslavím si to jako včera.
A to zase bude další video, protože chci o tom napsat, teda vlastně chci to trochu probrat. Marihuanu a Thajsko, jak to tady chodí. A jo, k tomu dám samostatný díl. Ale zkrátka dobře tady vím, že mi chutná strašně věcí. A vím, že jo, takže já tady chci sníst všechno, co tady mají a co se mi líbilo. A je to strašně moc. Tak jsem si říkal, že dneska štědrý den, nebo večeři, strávím o večeři o 7 chodech, ne? Tak jsem zvědavý. Z té večeře vás budu referovat. Takže zatím jsem si dal pad thai s mořskýma plodama ve vajíčku. Není to, nebo v sýru? Ve vajíčku, myslím, není to omeleta, ale je to zajímavý. Kropnůka. Tady to si může... Jo, tak druhý chod jsem načal, protože ono za chvíli se začne stmívat. Stmívá se 6 hodin, no, a je za 10 minut 5:30. Než to dojím, to je akorát, a zjistil jsem, že 7 chodů nedám asi. Že to jsou velký porce prostě i na mě a já mám stažený žaludek tím, protože tady zase až moc nejím. Mám tady ovoce a večer si dám jedno jídlo, takový nějaký normální, někdy jenom třeba salát. Včera jsem neměl vůbec nic, kromě jedné polívky. Prostě člověk tady v tom vedru nemá hlad. Jo, jsem zapomněl, že tohle je tom yum. Každý, kdo byl v Thajsku, tak to je jedno jejich z hlavních nějakých takových. Každý to zná prostě. Vy si to najdete na internetu. A to je další věc. Spousta lidí žádá poraď nám jako kam, jak s tím cestováním. O tom chci taky samostatný nějaký udělat video. Ale musím říct, že nikomu nechci radit. Protože cestuju úplně jinak než ostatní lidi většinou. Jsem turista klasický, ale mám úplně jiný priority, jiný prostě věci. Já neznám nikoho. Dám do videí, kde bydlím, protože to jste mi hodně žádali, že je to jasný asi, aby člověk měl takový nějaký přehled. Ale myslím si, že dovolená nebo nějaké takovéhle věci, které mě zajímají, jsou mojí vážným koníčkem, náplní, tak se rád rejpu. Na tom bookingu si vyhledávám prostě to, co chci a nenechám si radit přeci od nikoho. A to ani od sebe, jako že bych někomu měl radit. Tak si myslím, jestli chcete na dovolenou jednou za rok, ale prostě na 14 dní, tak se mi vůbec neptejte, protože já bych to nechápal do tropu 14 dní. Ale v životě jsem to neudělal. Jednou manželka přijela na 3 neděle za mnou, bylo to strašně krátký. Už jenom to, že 2 dny strávíte na cestě, no, prostě, nevím, aklimatizace chvíli, je to takový, ten měsíc je minimum a 3 měsíce akorát, no, tak proto jezdím na 3 měsíce, někdy na 2 jenom, no, a nebo vůbec, třeba když nám vymyslí nějakou hru, ale s covidem nebo s takovýhlema věcma. No, teď už to nebudu protahovat. Zkrátka dobře, ani mi nemusíte radit. Je to strašně hezký, vážím si toho, ale nevyžádaná rada, nechci o tom mluvit, jak mám točit videa, aby byla větší sledovanost. To já vím moc dobře, já to chápu, jak už jenom názvem zvýšit sledovanost. Dělal jsem v marketingu 10 let, tak vím, ne, do pytle. Ale ty videa nejsou určený k nějakým lajkům, nebo já jsem to začal dělat kvůli lidem, kteří chtěli vědět, co tady dělám, většinou rodinní příslušníci. A pak jsem zjistil, že to zajímá i jiný lidi. Mě blízký samozřejmě, že se rádi na to koukají. Brácha na to kouká, před spaním mi říkal, jo, dobrý, super. A proto taky přijíždí letos. Chce to poznat. Chce vědět, jestli to je opravdický. A ten motiv je jiný, prostě zkrátka dobře. Kdo chce radit, ať jede s cestovkou. Kdo chce jet sám a užít si to, tak by to mělo být jeho náplní a už v tom plánování se trošku vyžívat. Jdu jíst. Ale 7 chodů prostě dneska nezvládnu, protože mám druhej. Dám 3. ještě možná, ale už takhle mám velký oči. Ono to není sranda, jako.
hlavně jsem zjistil, že mám ke každému chodu jedno pivo. A těchto 7 piv prostě to jsou 6,20. Se nedá vypít 7, protože to nejsou nějaký 4%. Tohle, ta Singa má 5, Chunk má 5,4, myslím, nebo 5,5, ani nevím. Jsou to silný piva. Zkrátka, jestli chci ještě dneska pařit, nebo do baru, nebo někam, kamkoliv, ale nechci usnout nebo něco, tak nedám prostě 7 chodů, ať je Vánoce nebo ne. Ta technologie toho promítání, ne, té projekce, těch vln a to, ty vole, mně se to strašně líbí. Mně se tady strašně líbí věcí. Se stalo něco neuvěřitelného. Já si takhle mažu. Říkám si, ještě mám tak 2-3 hodinky, než začnu být ospalej, ne? Co značatým Štědrý večer. A tyhle teďka najednou vidím. Já jsem si nejdřív myslel, že tohle to je místo takový tý báby, co sedí na kase a počítá tržbu, ne? A to. Protože je naprosto dokonalý. To je jediný místo v hospodě pro jednoho člověka, který má... Jsem zbytečně to hrotil s Patájou, že jsem se spíš bál, že jsem měl obavy z toho, abych nebyl smutnej. Přes Vánoce sám prostě a takhle, znáte to, oni vás strašej různě, na Vánoce by nikdo neměl být sám, vole, a sedět u samého stolu. No samozřejmě, ten, kdo je trošku citlivější a neumí žít sám ze sebou, tak samozřejmě, že tyhle ty problémy by měl asi nějaký, ale není vůbec obav. Tady prostě tohleto prostředí neevokuje tak jako v Praze ty Vánoce, takže člověk v Praze je možný, že bych byl smutnej. Jo, kdybych tam prostě mi pršelo za tažíno, všichni u vánočních stromečků, já nevím vůbec, to bych byl asi smutnej. Ale tady jsem nemusel volit Patáju, já jsem ji zvolil proto, že je to takový největší bordel v Thajsku, jako nejvíc lidí, nejvíc takového hemžení. Tak jsem si říkal, že mě to rozptýlí. Ne, vůbec nemusí se nic rozptylovat, zkrátka. Evokace Vánoc v Thajsku pro mě není žádná, takže já, že to je 24. tak vím jenom z kalendáře, zkrátka. A že tady jsou ty bábedlata prostě, že lidi si to řeknou, no. Jinak tady se o Santovi moc nemluví. Takže říkám, je spoustu hezčích měst než Patája. Rád jsem si zase po 15 letech navštívil, ale ten ani nevím, týden tady úplně bohatě stačí. Jako. To je možná až. Tak ještě mějte zbytek Vánoc hezký a ještě se uvidíme mnohokrát.